atmosféra je dosť pohode, len niektorí ľudia sú takí hluční, by sa toho povedať, a väčšinu našich sluchadiel to je dosť počuť, takže mohlo by to byť aj lepšie, ale je to zatiaľ super. Takže na túhle akci sme sa pripravili víceméně individuálne, jelikož nastali týmové problémy před akcí, že bylo spoustu dovolených a jiný rodinný akce, takže jsme toho tolik nenahráli a stihli jsme zatím to, co jsme stihli, a myslím si, že to zatím vypadá dobře. Tak najednou nás potrápili Inside Gamers, hlavně proto, alebo nevím, nějak jsme se dostali do také zlej formy, protože jsme mali takovou pauzičku mezi tými zápasmi a dali nám docela, nás začali ničit 9-0, ale nějak se nám podarilo zobudit se a nakonec jsme jich porazili 16-9. Takže naše největší konkurencí na této akci si myslím jsou hráči Cyber Factory, že zahráli velice pěkné zápasy, dokázali porazit i Virtual World, který nám měli asi nejvíc konkurovat na této akci, ale bohužel změnili sestavu hnedka dvakrát. Takže to vypadá tak, jak vypadá, prohráli první dva zápasy, ale není ještě konec akce a může se všechno jinak vyvinout. Tak zatím jsme hrali dost dobré, ale určitě tam byly nějaké chyby, protože jsme, jako už Kapar zapovedal, netrénovali spolu jako celok. Takže určitě začátky máme také těžké, ale keď se už rozhoráme, tak už ty hlavy začneme naozaj dávat. Produkty od firmy Rokat nám pomáhají skvěle, ať už to jsou skvělé klávesnice, nebo myše, sluchátka, podložky a pury. Hraje se na tom perfektně a díky tomu podáváme takové výkony, takže velké dík našim sponzorům. Tímto bych se chtěl s vámi rozloučit. Určitě lajkujte naše fanpage, tu máte Kaparza a mě jako Patrik Zero. A čau tě. Čauko. Tak najviac nás potrapili Inside Game. Že nové produkty od firmy Rokat. Znova. Nechci, že tu máš kudet už teraz. Už pryč? Hej, tak můžeme to brát, teda. No, můžeme.